Škoda v dráze číslo 4 už se rozjela stejně jako její konkurentky vstříc finálovému závodu, který uzavírá disciplíny na tomto mistrovství světa na nádherném slovinském jezeře Bled. Režisér nám ji představil, po ní nabízí detailní pohled na Emu Twiggovou, teprve 24-letý novozelandský talent. Letos vyhrála tu nejostřeji sledovanou regatu v rámci světových pohárů ve švýcarském Lucernu na jezeře Rodze. Nejblíže k nám Frida Svenssonová v dráze číslo 6. Vedle ní šla do čela Jekaterina Karstenová Chodotovičová. Přitom v semifinále i čtvrtfinále nikdy takhle výrazný start nepředvedla. Jak potkal jsem tady i tatínka Mirky Knapkové, Miroslava Knapka, který zde startoval už v roce 79 na dvojce bez kormidelníka, který Mirku také přijel podpořit. Ano, on i další experti zaregistrovali i, řekl bych, vylepšený styl veslování Mirky. Ano, Mirka opravdu v těch jízdách jezdila velice hezky, velice uvolněně. Předchozí záběr nám ale ukazoval, že Mirka nevlétla žádným razatním způsobem do tohoto finále. Bohužel teď se přetahuje s Fridou Svenssonovou o poslední místo, ale vzhledem k tomu, kolik mají skifařky za sebou odveslováno z té dvoukilometrové trati, tak zatím nebudeme panikařit a nebudeme malovat žádné černé scénáře. Každopádně zase musíme jedním dechem dodat, že co se týče semifinále, tak tam to měla pod kontrolou, řekl bych, od počátku až do konce. Pojďme si prohlédnout ty rozestupy. Zatím vede nečekaně Němka Týlová, před Twiggovou třetí je Karstenová, pak Číňanka Švédka a naše Mirka Knapková. Bohužel nabrala ztrátu 9 sekund na první pětistovce, takže něco není v pořádku, Vašku. Zdá se mi od začátku, že Mirka vesluje poměrně nízkou frekvencí, ale Mirka je bojovnice a častokrát vlastně zaútočila až, řekl bych, ne vyloženě z poslední, ale z té zadní pozice. A přece jenom je to závod na 2 kilometry, takže věřme tomu, že se Mirka vrátí zpátky do toho pole. A ještě bych jedním dechem dodal, že nám tady občas výrazně panikaří, nebo ne nám, ale organizátorům a pořadatelům časomíra. Ta ztráta v žádném případě nemůže být 8 vteřin, nemůže, to je totální nesmysl. Také vlastně ta krásná grafická animace nám to naznačila, tady to vidíte. Ano, Mirka Knapková je v tom trojúhelníku mezi Číňankou a běloruskou Karstenovou v jasném kontaktu a ten závod je naprosto otevřený. Přestože nemá za sebou ještě ani polovinu té dvoukilometrové trati. Ano, sice se vpřed vydala Twiggová následovaná Němkou Týlovou, za nimi tři zkušené třicátnice, vlastně Číňanka Žangová, Mirka Knapková i běloruska Karstenová, jedou vyrovnaný závod a uvidíme, okolik nechají poodjet dravé mládí v podání Emy Twiggové. Ano, Mirko se tam krůček po krůčku dostává zpátky, dostala se hlavně do kontaktu s běloruskou, protože to si myslím, že je velice, velice důležité, aby si ji pohlídala, aby si ji nenechala ujet a aby Jekaterina vyvezla sebou dopředu. Ano, jinak zase musíme ale podotknout, že Běloruska už není tak neotřesitelnou královnou skifu, protože v závodech světového poháru poznala horskou porážku v Lucernu, kde byla čtvrtá. Ano, tady to vidíme. To pořadí, kdy nemá Mirka Knapková žádnou fatální ztrátu. Teď se z tohohle záběru jednoznačně posouvá před Číňanku a její špička lodi je i už před běloruskou Karstenovou. Zatím nečekaně skvěle vesluje v dráze číslo 1 Anne-Katrin Týlová, druhá na světovém poháru Mnichově, třetí v Hamburku, ale tam nebyla kompletní konkurence, ale svůj solo závod si zatím jede suverénním způsobem Ema Twiggová, která byla v Hamburku druhá, jak už jsem říkal, v Lucernu první a naznačila, dokázala si, že může porazit kohokoliv v Lucernu a určitě prahne po zlaté medaili. A tady zatím Týlová stále veze na svém skifu náskok před Mirku Knapkovou, která na ní ale útočí. Ano, Mirka útočí a jak jsem řekl, Běloruska je neustále v dohledu, má ji po své levé ruce. A to je dobře, protože ten kontakt s touto skifařkou je velice důležitý a mohlo by to Mirku vyvíst dopředu. Jak jsem si ještě všimnul, že Ema Twiggová jela frekvencí 36 za minutu, což je na ženské
ženský skif poměrně vysoká frekvence. Ano, tady je příjemný obrázek pro českého fanouška. Začíná odpadat Němka Týlová, která dlouho zlobila v první dráze. Před ní už se evidentně Mirka Knapková dostala. V těsném kontaktu má po svém levoboku Jekaterinu Karstenovou a zatím bohužel v nedohlednu z veslařského pohledu Emu Twigovou, která jede fantasticky. Ale já myslím, že fantasticky jede i Mirka, protože teď se mi zdá, že se dostává na druhou pozici, na druhé místo a začíná pomalinku stahovat ten rozdíl mezi Emou Twigovou a Mirkou. Ano, teď budeme moudřejší. Určitě už je Mirka Knapková druhá a je plnohodnotně v boji o jakoukoliv medaili. Ztrácí necelé 2 vteřiny na vedoucí Emu Twigovou. Třetí Jekaterina Karstenová ztrácí nějakou minutu 16 na naši reprezentantku. Číňanka trošku odpadá a v žádném případě se nezdá, že by šokovala svým výkonem, stejně jako v loni Frida Svenssonová v dráze číslo 6. A teď se nám to strašně líbí, protože Mirka Knapková doráží čím dál tím víc na dosud suverénně vedoucí Emu Twigovou a začíná zvyšovat tempo svých záběrů a jede, řekl bych, suverénním způsobem ty závěrečné stovky metrů. Ano, je to tak, Mirka, tento záběr je takový trošku klamavý, ale určitě už je špičku, polovinu lodi vepředu. To znamená, Mirka Knapková vede v tomto závodě. Ano, Mirka Knapková vletla jako raketa do té poslední pětistovky a podle tohohle záběru se jednoznačně dostala před Emu Twigovou na první místo. Neradi bychom to zaskočili, protože Mirka Knapková ještě nikdy ve své kariéře nedosáhla na to vytoužené zlato, přestože kvalitu na ně má už minimálně 5 let. Tady Jekaterina Karstenová Chodotovičová viditelně zaostává za Mirkou Knapkovou minimálně o 1 loď. Síly docházejí také Emě Twigové, která si je zřejmě nerozumně rozložila. A Mirka Knapková jede fantastický závod. Do cíle zbývá nějakých 150 metrů a přesně tolik dělí české veslování od historicky první zlaté medaile ve skifu žen. Mirka Knapková už to doufám dokáže. Zbývá posledních 30 metrů. Mirka Knapková bude zlatá. Neuvěřitelná záležitost se povedla. Ano, Mirka Knapková je první. Je to tam, Mirka vyhrála. Karstenová druhá, Emma Twigová vyčerpaná třetí. Tak zlatá tečka za tímhle šampionátem, dala zapomenout na všechny zdary. Obrovská gratulace Mirce Knapkové. To je neuvěřitelný, to je... Poslední závod, poslední jízda. Vidíme českou vlajku na tribunách a obrovskou radost všech českých fanoušků. Je tady spousta brněnských veslařů v čele s tatínkem Miroslavem Knapkem. A já myslím, že to, co Mirka předvedla, tak na to se dlouho, dlouho nebude zapomínat. A řekl bych, že zafungoval neuvěřitelný paradox. Já jsem si vzpomněl na tu časomíru po první pětistovce, že nabrala ztrátu 8 vteřin. Když se nám to nezdálo, tak jsme to přečetli. Pak jsme se rychle pohledem dostali do reality a Mirka skvěle takticky vygradovaným výkonem dojela pro zlatou medaili. My můžeme teď porozradit třeba takové drobnosti, že dlouholetý trenér Vaška Chalupy Zdeněk Pecka říkal, že se přijel osobně podívat, jak český skifař vyhraje zlatou medaili, a netušil, že mu to tady předvede žena, ale to nevíme, jestli neodjel předčasně. Já mám tu informaci, že ráno odjel, takže... Tak na tohle se strašně krásně kouká, nikdy se nám to určitě neomrzí, protože... Být první na světě s českou vlajkou, to je strašně hřejivý pocit. Ani ten sebeprozíravější český scenárista nebo režisér by nedokázal vygradovat program mistrovství světa ve veslování na Slovinském jezeře Bled takovýmto nádherným způsobem pro českého fanouška sportu a veslování. V závěrečné finálové disciplíně dosáhla poprvé v kariéře na zlato ve skifu žen Mirka Knapková a podívejte se, jak si tu radost zaslouženým způsobem užívá. My půjdeme ještě jednou po stopách toho závodu, který se v první pětistovce nevyvíjel příliš optimisticky, ale Mirka ho zvládla takticky mistrně. Ano, Mirka jela opravdu s rozvahou a jak už jsme zmiňovali, s úžasnou lehkostí a vlastně neměla tady letos žádnou konkurenci, i když Emma Twigová to dlouho, dlouho zkoušela, ale Mirka krůček po krůčku k tomu zlatu postupovala a
Myslím si, že nakonec v posledních metrech to bylo jasné vítězství Merky, a to je úžasná věc i povzbuzení do příští olympijské sezony. Po druhé za sebou si poveze domů stříbro Emma Twigová, i když loni ho získala na domácím jezeře. Tam s ním nemusela cestovat. Svou obrovitánskou sbírku medailí navýšila na 20 kousků Jekaterina Karstenová-Chodotovičová, která první titul ve skifu vyhrála už v roce 1997 na mistrovství světa. Je to dvojnásobná olympijská vítězka, ale teď se dva roky po sobě musela sklonit před lepšími soupeřkami. V loni jí porazila Švédka Svenssonová, letos to dokázala k naší obrovské radosti v září už 31-letá Mirka Knapková. Svěřenkyně trenéra Tomáše Kacovského, která nic nedala na to, že jí zase, jak jsme říkali, v únoru a březnu sužovaly zdravotní problémy. Tu formu vyladila tím nejlepším možným způsobem a odměnou jí budíš tyto chvíle, kterými potěšila všechny sportovní fanoušky v České republice. Řekněme, že od roku 2006 čekala na podobnou chvíli, pořád se říkalo, že až skončí Jekaterina Karstenová-Chodotovičová, tak by mohla na to zlato dosáhnout, ale oni se stále objevovali nové a nové soupeřky. Karstenová závodí dál, pravděpodobně se objeví i příští rok v Pekingu, ale tam pojede Mirka Knapková jako úřadující mistryně světa, a teď si poslechněme českou státní hymnu. Tak zdá se, že slzy lehce zmohly Mirku Knapkovou až v závěru české hymny. V jejím úvodu jsem měl pocit, že nevěřícně kouká na stoupající vlajku, jako by stále nemohla pochopit, že ona je novou mistryní světa na skifu. My ještě jednou s Václavem Chalupou gratulujeme, děkujeme vám všem za pozornost, kterou jste věnovali našim přímým přenosům nebo záznamům z tohoto světového šampionátu.